Ahoj, v dnešním videu se podíváme na lovecký batoh X1A3 od firmy Eberlestock. Batoh X1A3 má objem 28 litrů a to je míněno bez objemu pouzdra pro dlouhou zbraň, jinak bych to osobně typoval tak na 50. Hmotnost je zhruba 2,5 kg a vyroben je z nešustivého materiálu NT7, který na omak působí jako semiš, protože je chlupatý. Popis začneme tradičně odzadu. Máme zde zádový systém, na který jste všichni u Eberlestocku zvyklí. To znamená anatomicky tvarované ramenní popruhy, které jsou z vrchu opatřené stabilizačními popruhy, plastovými D-kroužky, průvleky na zajištění hadice hydračního systému. Máme zde hrudní popruh, který je odpružený a výškově nastavitelný. Popruhy jsou pochopitelně polstrované 3D síťovinou na místní straně, byť u tohoto modelu není polstrování tak tlusté ve srovnání s jinými. A 3D síťovina, která je použitá na celém zádovém systému, je maličko jiná, má menší otvory než u ostatních modelů. Bederní pás je také polstrovaný a prošívaný pro vyšší tuhost. Spínaný velkou fastexovou přeskou, klasické utahování směrem od sebe, respektive do strany. Na nižší straně je bederák pošit modulární vazbou standardu PALS, či chcete-li mole pro připevnění dalších sumek. Pak, když byste ji nechtěli používat nebo jste ji poškodili, potřebovali nahradit, tak je fixován pomocí suchého zipu v průchozích bedrech batohu. Záda jako taková jsou bohatě polstrovaná se zachováním středového kanálu pro odlehčení páteře a pro zlepšení cirkulace vzduchu. Zádový systém je nastavitelný podle výšky uživatele. V horní části máme polstrované přenášecí madlo. Než na to zapomenu, tak kostru batohu tvoří tento vnitřní polykarbonový rám Gossamer, který je fixován pomocí popruhu s fastexovou přeskou. Nechce se mi ho teďka vyndavat, ale je to možné. Zároveň zde máme spodní část pouzdra na zbraň, která je vyklápěcí, ale to si ukážeme až za chvíli, protože teď by se mi akorát pletlo. Tak. Po stranách máme vždy jeden kompresní popruh, který není na fastexu, je pouze na tuto brzdičku a otevřenou kapsu třeba na láhev. Jak můžete vidět, není problém dovnitř nacpat litrovou americkou čutoru, stejně tak litrovou Nalgénu. Byť osobně bych preferoval u Eberlestocku celkově hlubší tyto kapsy, tak aby opravdu nehrozilo, že láhev ztratíte. Ovšem dá se to pojistit například uchycením poutka na láhvi karabinkou do popruhu, který stahuje horní lem kapsy. Takže dá se to řešit. Osobně by se mi líbily kapsy hlubší. Kapsy mají otokové otvory ve dně. Dále zde máme na každé straně jedno takovéto poutko, které můžete použít k uchycení nějakého dodatečného ústrojového řemínku nebo kompresního popruhu. Vpředu máme několik odsazených kapes. Nejprve třeba tato spodní. Ta je uzavíraná dvoucestným zipem, je relativně plochá. Dovnitř jsem nacpal nějaké drobnosti, které byste mohli chtít mít rychle po ruce. Mám tady čelovku, peclovku, tablety na čištění vody, dále velký poznámkový blok, taktickou propisku a konečně vařič na tuhý líh, včetně paliva. Uvnitř této kapsičky vidíte nyní žádné členění. Zadní strana je tvořená pravděpodobně 1000 nylonem, protože se zde předpokládá větší tření, jelikož tato zadní část za kapsou je vlastně pouzdro pro luk lovecký. To znamená, máte sem zasunuté spodní rameno a následně můžete tento popruh, který teď jistí pažbu pušky, použít pro zajištění horní části luku.
Tak, anebo se můžete nacpat cokoliv, co se sem vejde a potřebujete to přenášet a už se to nevejde dovnitř kapsiček batohu. Na vnější straně máme ještě tyto očka, kterými můžete provléci karabinku a na ní pověsit cokoliv uznáte za vhodné. Máme zde symetricky dvě vnější kapsy, které toho pojmou poměrně dost. Já jsem dovnitř nacpal jednak příbor, dále tu mám českou armádní konzervovanou dávku potravin. Nesmí chybět čokoláda, dále zde mám nějakou dehydratovanou stravu a také tento hrnek od Pathfinderu, můj osobní očouzený. Na straně druhé mám jednak flísovou čepici pro chladné dny, dále rukavice, nůž Kompanion od Mory, turniketové škrtidlo, tlakový obvaz a vespod lékárničku. Uvnitř těchto kapes není žádná organizace, žádné členění, poutka a tak podobně. Abych nezapomněl, tak vývod na hadici hydratačního systému je pouze na jedné straně a jak vidíte je označen nápisem Hydration. Vstup do hlavní komory je řešen dvoucestným zipem. Uvnitř mám takovou podzimně jarní zateplenou bundu od Jack Pike. Dále poncho. A vešla se ještě 8hodinová potravinová dávka Imre. Uvnitř hlavní komory máme tuto přihrádku pro hydratační vak. Takto pěkně se dovnitř vejde 2litrový. Pokud sem dám 3litrový, tak už není zarovnán k horní hraně této komory. Musel už by být ohrnutý a nebude zajištěn tímto poutkem s malou fastexovou třeskou. Ale dá se také dovnitř nacpat. Při nejhorším ho nenaplníte úplně celý. Je to dáno tím, že tato přihrádka nezasahuje až ke dnu batohu. Tak, dostáváme se k pouzdru na zbraň. Máme zde za tímto zipem, kterým se dostaneme do hlavní komory, tak máme několik oček a do nich je uchycen tento jistící popruh pomocí fastexové přesky. Následně jednoduše tento popruh je omotán kolem tubusu pažby zbraně, tak aby nevypadla při transportu. A teď už jenom na volno zasunutá. Tak, jak vidíte, tak montáž na svítilnu to úplně nedala, ale zbytek pušky ano. Pro představu tohle je kuličková Par Mark III od ICS. Ale protože je moc velká, dám ji stranou. Pouzdro je jednoduché, stejně jako na jiných typech batohů od Eberle Stocku. To znamená, uvnitř je hladké, nic tam nenajdete. A pak, když nechcete, aby vám zbraň vykukovala, nebo pokud máte nějakou opravdu velmi dlouhou, tak můžete ještě vyklopit spodní část pouzdra, tak aby hlaveň mohla směřovat dolů a zbraň byla zarovnaná s vrškem batohu. Vespod je zpevnění z této gumotextilie a odtokové otvory. Ve složeném stavu je ten konec držen pouze vlastním třením, není zde žádný popruh, který by ho jistil. Tak, dno batohu, jak můžete vidět, je holé a je tvořeno odolnější tkaninou v 1000 denier nylonu. Tak, doufám, že jsem na nic nezapomněl. Tolik batoh X1 A3 od firmy Eberle Stock. Díky za pozornost a nikdy příště. Ahoj.